Stařenko, uvážete mě prosím šátek? Už je kolem nás několik posledních pamětnic. Pomalu odcházejí. Ženy, které v sukňách chodí od malička. Umí si uvázat šátek správně tak, aby slušel, nepadal a hlavně krásně vypadal. Naše stařenky a tetičky jsme požádali, aby nám šátku, jak ho správně uvázat, ukázali. Šátek je symbol životního statusu, regionální příslušnosti, neodmyslitelná součást lidového oděvu, bez které žena nemůže vyjít z domu. Dolní Bojanovice patří do severní části slováckého regionu Podluží. Nejběžněji se v současnosti obléká kroj sváteční. Pro ten běžný, všední už prakticky není využití. Postupně se jednoduché ažurky měnily ve složitější, ručně vyšívané vzory květin a v polovině 20. století se hojně začaly šátky malovat. První květinové vzory byly často překreslené vzory tištěných šátků černých ternových. Dnes už můžeme vidět černé ternové šátky pouze u nejstarší generace žen, které je nosí v době postní, občas v době adventní, ale hlavně na pohřby. Vedle více i méně svátečních verzí tibetových a ternových šátků, které se neškrobí, se v letních měsících nosí také šátky plátěné. Plátěné šátky je třeba naškrobit, aby držely tvar. Podlužácký úvaz šátků působí na první pohled velmi jednoduše, obzvláště s porovnáním úvazů například tureckých šátků z okolních regionů Podluží. Ale přesto má podlužácký úvaz svá specifika v jednotlivých obcích napříč celým Podlužím. A hlavně je náročné dostat do rukou techniku, jak šátek uvázat tak, aby byl slušivý, měl správnou délku vzadu, suk a nepadal. Šátků je nepřeberné množství a hlavně každý má svůj příběh, svoji majitelku a určitě bohatou minulost. Já jsem si připravila několik málo šátků po stařence, na kterých bych chtěla ukázat, jak je mívala uložené. Šátek je poskládaný vždycky vzorem dovnitřku a teď před sebou mám šátek ternový, černý. Ty se kupovaly na trzích, obvykle byly v odstínech žluté barvy, tištěný vzor po celém obvodu a někdy také po celé ploše. Bývaly také šátky barevné, jeden takový mám před sebou, ale co je nejhlavnější, tak černé šátky často byly považované za výrazně svátečnější než právě ty bílé, které v dnešní době výrazně převládají. Dnes černé šátky můžeme vidět už pouze na nejstarší generaci žen, které je obvykle nosí na pohřbí nebo v době postní. Naše stařenky si ty šátky značily a vždycky cíp označený byl dovnitřku schovaný. Šátky se nosí na koso, ale nikdy ne přesně na půl, ale tak, aby větší cíp šátku byl zvenku a ten menší schovaný dovnitř. Takže toto je zhrubu a tak je to potom z líce. Vedle černých šátků tištěných, které se kupovaly na trzích, se na Podluží nosívaly šátky takzvané tibetové, které taky pocházely z trhů nebo ze specializovaných obchodů a byly obvykle ozdobené tenkou ažurkou po obvodu a třeba drobnou výšivkou s květinovým vzorem po celé ploše šátku. Tyto šátky jsou velmi měkké, z přírodních materiálů. Šátky tibetové postupně začaly nahrazovat šátky tesilové. Na nich už bývá výšivka pouze do cípu šátku. Převládají květinové vzory
ale máme tady i šátky malované, anebo velmi oblíbené jsou také šátky malované například slováckým ornamentem, podlužáckým. Každá obec na Podluží, potažmo na celém Slovácku, má své typické vzory, které se snaží v rámci svého prostoru dodržovat. A já tady mám šátek s květinovým vzorem a ten byl považovaný za velmi sváteční, hodový. Ženy samozřejmě nenosily jen sváteční oblečení, ale převažoval v běžném životě čas práce a v běžné pracovní dny nosili jako pokrývku hlavy bavlněné šátky tenké, které se na rozdíl od tesilových, tibetových a černých ternových podškrobovaly, aby potom drželi na hlavě pěkný tvar. A často se vázaly také na 2 suky pod bradou. V rámci našeho setkání jsme požádali na závěr několik žen, aby nám ukázali každá zvlášť, jak každá sama si šátek uvazuje. Největší zajímavost je to, že každá má jinou techniku, ale všechny mají stejný výsledek. Krásný. Udělám záhyb, trošičku menší, podržím si to bradu, ohnu, udělám druhý záhyb, to ohnu a už mám ruličku. Čili udělám druhý záhyb, tady si to do spodu natočím, zase to podržím bradu, protože 3. ruku nemám, a ze spodu to hodím na vrch, utáhnu, tak. A tak tady si dám potom špendlík a tady špendlík a už mě to drží. No, toto jsou já. Takže v první řadě se musí zohnout tak, aby nebyl ani dlouhý, ani krátký, aby ta forma byla na ramenách. Tady. Takže když si ho tak založím, tak si ho dám dopředu a dávám si ho spíš dopředějc, a protože on umí aj sklouznout a radši si ho potom, až ho mám uvázaný, to si ho dám do záděj. Ale jinak si ho dávám takto. No a to si zkontroluju, aby jsem to měla narovno. A tak tady si ho tak vezmu tak na centimetr, dám si to pod bradu, ze spodu si to vezmu tady tak a zrovna si to zahnu a tu formu musím mít tady na ramenách. A zas druhou formu. A tento záhyb si dělávám vždycky větší než ten první. Protože když potom třeba ta rulička klapí, tady je taková mezérka, tu ruličku můžu do toho strčit, aby mě pěkně trčala. A včel si začnu dělat ruličku od začátku a ruluju a ruluju a ruluju. Tak. A až je narulovaná, tak ten spodní cípek vezmu a dám ho do vrchu a utáhnu. A teď si to dám trošku do zádějc a trošku kapličku udělám, jak se říká. A je to. Ono, až se to umí uvázovat, to nic není. Horší je teda se to naučit. A děvčatom dělá problémy hodně ta rulička, protože to si musí tady držet a ten šátek se umí rozjet. Ale zas bych to třeba udělala já tak, že tu ruličku bych nedělala, jenom si to udělala takto, jako, a tu ruličku bych nedělala, jenom bych ju třeba jenom tak rozdělanou, si ju zavázala takto
A až to je utahve, tož tu ruličku si můžu klidně narulovat znovu a dát si to tak, že to jde vždycky popravit, ta růlka nebo ten šátek. Nevím teda v čele si to mám dobře nebo ne. To asi mě tady trčo. Takže mělo by to být hotové. Tak vlastně první vždycky si připravíme šátek, tak aby jsme měli dost dlouhý cípek. Dáme k sobě. Vzadu nám to musí sedět taky pěkně. Sedí. Tak. Vezmeme první, to dáme, upravíme spodní, aby nám tam nezavazal. Přehodíme si. No to nevidím. Si zase spravíme. Tak a včel každá uvazuje jináč. Já dělám ruličku a tu si teda musím vždycky namotat, aby to bylo a tím už pádem to udělá i tady pěknou formu, aby byla vidět celá ta forma malovaná nebo vyšívaná. A namotám tu spodní a tady mě to udělá peřinku. Tak a teď se musím podívat na sebe. Tak a upravíme tady, aby to bylo pěkně. Ta forma vidět na obou dvou stranách, aby ten šátek. Vždycky kapličku. Můj styl šátku za vázání je takový, že si ho chytnu tady, aby ho měla stejnako. U uší si chytnu oba dva cípky, pak si jenom ten vrchní stáhnu, tady toto si tak zahnu a musím to mít tak, abych to měla na ramenách. To samé udělám z druhé strany, zase zahnu a tady už mě to dělá tu ruličku a ze spodu přehodím navrch, doupravuju si, tady toto, kapličku a mám šátek uvázaný. Nevím. A vezmu si vlňák a ten mám ráda také pěkně daný, takže si ho hodím k ušám. Tady si udělám takové dva záhyby. Z každé strany přehodím takto, takto a tady si udělám takovou kapsičku nazad, abych to měla pěkně, abych to tam neměla nějak nažvolené. A takto si dávám vlňák. Taky volnější teplučky, takže tak mívám vlňák. A potom mám ještě hedvábné šátky. Někde se žehlá, třeba v Lanžhotě, tam na Břeclavsku se žehlá, aby to měli rovné, ale u nás je taky zvyk, že chce každý tady tuto formičku, takže se šátek hedvábný skládá tak, k sobě, od sebe, přetočím a zase takto předložím, aby ho měla tak, abych měla potom tu formičku, když ho rozdělám, tak abych měla tady takovou tuto formičku, aby to mělo ten takový pěkný styl tého šátečku. Ono v Čechách jsou aj veliké ty šátky, tak se můžou dát tady zkrátit jednu stranu. Toto je už starší šátek, je to tak akorát, taky menší,
tak se aj dobře uvazuje. A zase je to samé, jenomže on tento šátek hodně jezdí, ale nemáte si umývat hlavu, vlasy, protože po těch vlasech to hrozně moc jezdí, takže je to ale to samé, ten styl, tak toto podvleču, zase i z druhé strany, takto. Tady si udělám růličku ze spodu navrch a zase mám uvázaný aj hedvábný šátek, ale protože jezdí tento šátek, tak je dobré ho tady hodně pospínat tady na této straně. A už si ho jenom doupravuju a také je to pěkné. Jinde bývaly aj malované šátečky nebo střapčáky, to měli střapce tady na kraji, na těch šátkách a bylo to tak pěkné. A když je měkký, tak ho postříkám tím škrobem, přežehlím a zase poskládám a zase se dobře uvazuje aj takový tvrdý. No.